tehdy začnou mrtví muži znovu pochodovat. Osověc tehdy a znovu útok mrtvých, stovky mužů znovu dělí olovu. Stovka mužů znovu útočí. Osověc tehdy a znovu útok mrtvých, stovky mužů znovu dělí olovu. Stovka mužů znovu umírá. Dva bojovníci zápasí, Hindenburg proti carovi. Nastupuje 12 praporů do ruského protiútoku. Budou bojovat o své životy, zatímco jejich nepřítel ožívá. Rusové rozsévají strach mezi své nepřátelé. A tehdy začnou mrtví muži znovu pochodovat. Osověc tehdy a znovu útok mrtvých, stovky mužů znovu čelí olovu. Stovka mužů znovu útočí. Osověc tehdy a znovu útok mrtvých, stovky mužů znovu čelí olovu. Stovka mužů znovu umírá. Sopra 19. německá vojska zaútočila na pevnost chlorovým plynem. Zasažení ruští vojáci provedli poslední úder. Když Němci nečekali žádný odpor, čelili armádě zraněných vojáků. Ti se zahalili do hadrů, aby zmírnili účinky plynu. Šok z tohoto pohledu přiměl Němce k ústupu. Osověc tehdy a znovu